Zbusta Robertu, svítejte u hry SnowRunner. Tentokrát v módu umodovaný mapy. Je to meteor, kráter. Super mapa. Velice rozlehlá. Byl jsem už i v přístavu, ale ten mně připadá, že je podstatně menší. Zatím jsem byl jenom na krajičku, to jsem neprohledal, ale tady to už mám celkem z velké části projetý. Je to teda celkem dost náročný někam se dostat. Třeba tady tím brodem. Auta jsou dost omezený, co se týče tuningu. Takže to není zrovna dvakrát jednoduchý. A možná o to lepší. Tak, já mám tady aktuálně jednu misi. Vytáhnout tady toho doníka. Natankováno mám, takže můžu vyrazit. Zajedu tam pro něj, na té kousek. Taky jsem si tam hnedřív zajet, že? Hele, plot nespravili, tak to jsou hodně. Nemusím to tady bourat, ale blbě jsem si nadjel. Jsou tady různě mise, misičky. Něco už jsem udělal, mám vlastně úroveň 4, už level 4 teda. Jo, tady je hned ta blbá kaluš, no, tady to je takový problematický místo zrovna. Tady když jsem táhnul přívěs s tím nadměrným nákladem, tak jsem se tady lehce zasekl a nemohl jsem odseknout ten přívěs, jak byl zašprajcnutý, ale nakonec se mi to úspěšně podařilo. Tak, blížím se k té loužičce tamhle, tam už na mě čeká ten Dan s tím Blackem. Že já asi musím přitáhnout toho Dana i s tím přívěsem, nebo ne? To člověče už ani nevím. Blátičko cáká pěkně. No takže, co první vytáhnu? Objevuje nový přívěs, no. Takže to objevování funguje tak nějak. Šeliak. Tak, teď mi tady přikáže trubky, ale budu doufat, že tam došáhnu. Já bych, ano, výborně, přívěz bude vytáhnout. Přívěz bude vytáhnout. Já si ho hned asi otočím. Doufám, že to nepřevrátím teda, ale jo. To bych velice nerad. Auto nepřevrať taky. Nic nepřevrátit. Potřeboval. Výborně. Tohle by bylo. Ještě toho Daniela. Hele, to se otočím taky v obrácení. Jako jsem táhnul přívěs a tím čumákem dopředu. Jednou jsem měl podél druhou stranou, protože mě tam ležely ty trubky, co tam jsou spadlý v jednom místě. Co děláš, vole? Tohle jsem chtěl zmáčknout. Já jsem zapomněl zmínit, že mě na tohle to inspiroval Krobot, když to hrál. A ta mapa je fakt dobrá teda. Super je pobaví, než přijde další update do hry. Ale asi ještě počkám, až vyjde. Musím si hlídat fórum, aby to zase neudělalo nějaký psí kusy, jako to dělalo. Hle, půjde do něj vlíst. Já ho musím odvíst, takže nepřipojím přívěs kvůli tomu. Tím prdem pádem teda. No škoda. Ale tak asi to chce jenom auto. Tak tamhle ty tu naftu pak nějakým způsobem
třeba si využiju, nebo až pojedu okolo, tak to zase zapojím. Někde naftu chtěj, někde palivo naftu chtěj do výsky, ale teď nevím kam. Jo, ten mi tady bude blinkat s majákama. Ještě, že to nechtějí opravovat. No, těch aut je tady hodně po mapě, jo. To tadyhle čeká převrácený auto. Tady jsem něco viděl, k tomu jsem ještě neviděl misi. Když jsem k tomu zajel, tak to je černý. Takže nevím, co tady je v té vodě. Tady ještě nevím, co bude. No, tady je ten lom. Tady jsem zůstal viset s buchánkou. Když jsem vrhnul sebevražený skok dolů, tady jsem vytáhnul hamra, ale věž to nešel, protože tam je prudký svah, takže toho taky nemůžu vytáhnout. Tamhle je rozbitej ten, rozbitý auťák. Dobrý. Tady jako na potvoru není palivo, takže se stepe mě došla nafta, mám tam 11 litrů, takže jsem taky už nemá cenu nikam jezdit, takže to sranda. Takže až se tam nějak dostanu, tak ho vysvobodím. Ale teď chci udělat tady tohle, toho Donatera, neboli Don Ladaníva. Dobře, přidáme. Tady to furt řadí, pomalu nemá cenu jezdit. Jak ho táhne, ty brďo. Teda ho tady asi párkrát okulím, jak to tak vypadá. Jak to tak typuju. Ale to radši zpomalím na to blbnutí. Ač tady neblbnu teda, spíš. Opravdu lepší tady má, než se tím brodit. Protože tam jsem zůstal viset. U těch aut je zajímavý, že nejdou měnit motory za lepší. Vlastně tam je daný jeden motor a konec. Ty foko, tak to bylo jen tak tak. A co tam ještě nejde měnit? Gumy. Dobrý teda, že u nějakých těch nalezených aut jsou lepší pneumatiky. Protože jezdit všecko na těch silničních gumách, to by byl teda oprus. On i ten bandita má s těma gumama. Jsem ho taky docela používal, ale už ho mám plný zuby, protože to je takový převracač děsnej. Tak už jsem se ho zbavil, nebo zbavil, někde stojí. Takže tady mám Vorona, ještě potřebuji pak vysvobodit tu tajgu. Tady už jsem si vlastně díky tomu nákladu zprovozním benzínku. A dobrý u ty benzínky je. Dobrý u ty benzínky je, že mě zároveň opraví auto. To si děláte prdel. Já teď musím přivést ten přivěz. No tak, to jsem měl vědět, hodil bych ho na hřbet a bylo to. Bože růžo. Ty neřví, ty kocoure bláznivý. Já se picnu teda. No tak ještě pofrčím pro ten přívěs teda. To jste mě teda nepotěšili, vážení. Ježišmarja. A zas, kdo jsem dal tu břízu? Tak jedem. Asi to tak udělám. Tak jsem tady. U toho přívěsu, když budu chtít, můžu tady projet pod trubkama, tady to je dost vysoký, je to paráda.
Hlavně to nepostrácí, tohle bych teda velice nerad. Myslím, že bych to ani neuvezl řávem, aby to nezvedl. No, nemotej se tak. Tak, přitáhnu, co to půjde. Jinak, co jsem zjistil, tak ač nerad, tak jsem si vzal tenhle, tuhle korbu otevřenou, protože když dám se sajtama, tak pak nepřipojím přívěs, no a je to v prdeli, vole, a už to musím naložit si teda tím pádem. Takže to už by asi byl i když ono to chce jenom ten přívěs, tak moment, hele, to hned zjistím. Jeřáb. To hned zjistím, jestli teda moc stačí jen ten, ale vypadá to, že to chce samotný přívěs, že to snad ani tu naftu nechce. Tak, zabalit náklad, opravím jeřáb, jo, aha, jenomže zase musím připojit vlek. No to zase připomínám až úplně vzadu. Tak snad nebudu jezdit po zadních. Co mi to tam ukazuje? Já tě jdu správně. Moment. Já to mám dovíz do čističky. Kurňa drát. Jo, to je dobrý, no. Tak jo, no. Tak se zase otočím. Very nice. Já naivně jedu zpátky, ale já musím do čističky. Tak hlavně už nic neztratit. Jak to tam odvezu. No šlápnem na to trošku, protože to zase furt to řadí. Těsně vedle stromu. Tady jsem mi ještě neaktivoval úkol. Ještě nejsem na tom místě, ale... tam jak jsou spadlý trubky, to je až tam. Jo, takhle to je. Teď můžu snad chvílit normálně. Ne, bude to porád tady. Pořadit je. To, co mi dělá na schvály a řve tady na mě jak blázen. No a tady bych měl něco dovíst, co se sem pak poveze. Ještě jsem, no vlastně v lomu jsem, tam jsem dal sebevražedný skok dolů, to už jsem říkal. Tak už jsem tam zase uvízl. Přidej. Pěkná cesta, taková krásná blátívka. Ale jako když tady začne pršet, tak to je hustý teda. To je hustý dešť. No, tak už jsme tady. Tam si pak na tanku. Koukám po Kanadě, že v čouru. Škozujeme motor trošinku. No a k čemu vám tenhle mrzák přívěz bude? To mi teda řekněte. Auto tam a přívěz tady, jo? Dobrý no, tak jo no, tak já jsem to já přivez, od mě mám teda to autíčko, dobře, betonové desky, ne, to nemůžu dělat betonové desky, protože to je problém. Jo, tady mám ještě, ještě zátěžová zkouška, přehrady, ale já jsem něco chtěl, jenže já jsem zase někde úplně jinde, než jsem měl záměr. Tady mám, to je kán. Jinak tady nemám nic.
Radiová věž, náhradní díly, kam? Sem. Zase, odsaď tam. Takže to taky nic. Dolů. Doporučujeme terénní vozidlo, kam? Kam dolů? Dřevěný prkna, kam? Odsaď. Odsaď prkna, no tak to je nesmysl. Sem, k mostu, aha. Jenže tady mi stojí zrovna ta tajga. A já se tam nemůžu dostat, protože... S tímhle autem jsem tady tak debilně uvíznul. Ne, to je konečná, ty vole. Mě obejmuli skály tady, skaliska a hlína. No tak to nic. Ho chci tady nechat, mám záměr ho tady nechat. Vzal jsem tu šipku ze zhora teda. Takže jak já to udělám? Já to teď vypnu. Tady je co? Tady mám ten tus. Já musím pro dřevo prostě. Jsem na pilu. Já tady po ruce nic nemám. Kde mám který auto? Počkej. To nechci. Stepě bez paliva. Voron, ten je tady a bandita. Bandita čeká tady, no, tak to je. Na farmě mají dřevo, jo. Počkej, vole. Ale kušuj. Úkoly zpět. Dolů, dřevěný prkna. Já to přijmu. A nějak se musím. Musím to každopádně pauznout a nějakým způsobem se tam. Jo, to bude asi jednodušší. Zase to přejet, oběd a. A tudy má dolů. Tak jo. Ale kuž zase. Já potřebuji zpátky. Do auta. Do Vorona. No nic. Tohle, co s tím teď tady, že? Někde chtěli naftu, ale... Já ji nechám, když tak tam u toho... Jo, no. No tak já jdu do toho kráteru. Je to tady teda celkem vohubů. Tak snad tady neudělám kutulu, jak dělám s oblíbou na tyhle ty mapě. Do prdele. Horgo, to je odrožku. No to jsem našel mostek, dva velký panely. A mezi nima mezera. No samozřejmě, že jsem zahučel do ty mezery. Jako vědět pak šlo, jo, že to vytáhnu, no ale... Mám takový štěstí tady. Už jsem se asi 8krát překulil. Ty vole, to není dobrý tady. Prosím ne. Ty vole. Kurva, to jsou nervy. To jsou nervy teda. Doufám, že dojedu živ a zdrav. S
jsem rád, hlavně, že to je bez sněhu. Miluji blátičko. Takhle to bude asi chvilku trvat, než tam dojedu, ale to nevadí, na to vychutnání ty cesty určitě se někdo rád podívá, teda snad. No v objíždě to nebudu, ono tam nic není. Nebo počkej, tam je nějaký auto. Jo, to je ten osobák jen nějaký. To jsou ty na okrasu. Co zde, jakoby dávají tomu trošičku život. Ne. Ne, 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 ty vole. To je strašný, teda. Já nemám moc rád věšky a tady to je fakt takový děsivý úplně. Teď to auto děsně skáče. Jo, teď jsem porazil soušku. Ale to nevadí. No, už jsem skoro dole. Vytáhnu tu tajgu. Tam ještě čeká ten šílený přívěs. No tak. Do prdele! Ty krávo, kurva! Já už jsem nechtěl točit zpátky, abych se neto. Nepřekulil hned, tak jsem to chtěl zkusit sjet po kolech, no ale jak si. Teď jsem měl víc štěstí než rozumu. Hele, kamen vezu. No, ten ale nechci, děkuji. Je tady prská radiace. Tak, objevím si přívěs. Snad teda. Objevím tě? Neobjevím. On se objeví až při úkolu asi. To bude zajímavý tady. Tamhle počítám, že se bude vozit nějaký materiál, protože tam je rozestavěná budova. Teď teda utáhnu tajku, doufám, že má nějaký palivo. Abych tam spravil tu cestu. Jinak hol bych to musel. To, přečerpat palivo, anebo přendat materiál k sobě na kolu. Jak hrcla. Hele, palivo bude mít nějaký, no. Jo, zazavři tohle. Tak pojď, kamo. Pojď. Tak vypnu. Skočím do ty tajgy. No moc paliva teda nemá, hele, ale. Co s tím? Ale tak ono je palivo nahoře, takže budu doufat, že to bude stačit. No majáky, jamáky. Jaký má gumy? Nějaký zase ty univerzální. Je, převrovku jen tu. Nejzákladnější, to je škoda teda. Nevím, jsem zvědavý pak v garáži, jestli na to půjde koupit časem nějaká lepší převodovka nebo ne. Takže tady tím pádem teda nemůžu použít háčko. Jo, tamhle stojí ten gazík, tak ho vytáhnu. Teda gazík, no on je to gazík, je to u vás. Buchanka. Furt je to tady nějaký radioaktivní. Jak pak se to bude čistit, to jsem zvědavý. Tak pojď. No ty jsi tam pěkně zahlesnutý, ale. Ty kráso. Myslíš, že už to teď zvládneš beze mě? No víš, tak tam je ten. No. Tam to auto.
No, ty vole, ta moje hlava dělá. No nic, valím nahoru, tamhle to očumovat nemá cenu teda, zatím. Teda, ale boří se to kvalitně. Kvalitní to materiál tady. Tady bych teda s osobáky mít nechtěl. Až tam nám šneká, tak to pojede zas brutálně pomalu, joj. A tady už to vypadá širší, lepší. Akorát ten mostek bude asi náročný. Kdyby to bláto zmrzlo, to by bylo něco. Jako teď mrzne. Ráno minus 10. Tak zaber, holka, zaber, zaber. Hlavně už žádný kutálení. Už jsem si tady na té mapě užil kutálního opravdu dost. Tak tohle mi ale sejří to řazení věčný. Jo, tady ten mostek je pěkný, široký i celkem. To bude prdel táhnout ten návěs odsaď nahoru. A pak musím dát nástavbu opravářskou na auto. Abych tam vysvobodil to auto, tam má návěs s trojma panelama. Na návěsu tam těžký návěs. A ještě nevím, co to tam je utopenýho, to se taky pak časem dozvím. Všude mostky a jeden jediný tamhle je nedostavený. Jak ty to tady dělaj, to teda. Hele, seš nebezpečně na kraj, frajere. Opatrně. Nejanči. No, už vám to vezu. Tak. No to toho vidím. Krásný vzhled na ten místní kráter. Tak, další úkol hotovej. I když to vypnu, tak ty betonové desky mě tam furt budou skákat. No, z tohle videa by to bylo všechno. Já to odvezu, natankuju a budu si zase hrát dál. Takže, pokud budete chtít, udělám nějaký další díly. Úkolů je tady opravdu kvanta. Tuším, co jsem počítal tady, tak jich je 48. Plus pak tady něco. Hele, inspekce ropovodu, to je závod 2. Tady je 7 úkolů a kdo ví, jestli jsem našel všecky, protože tady to ještě nemám odemčený nebo odkrytý. No a tady, ale tady to vypadá, že asi nic není, že to tam je prázdný. Tak jo, děkuji, že jste se dívali, mějte se a čus u nějakého dalšího příštího videa. Čau, čus, konec. Konec, vonec.